ve medle ujívám donesená náhradní kytara. Ale vy pak se točíma všech lidí, zjistíte, že tam není pokruh. A ti všichni, co to vidí, říkají si, to je ale, co se rýmuje na pokruh. Nic moc a tak to radši zapomeneme. Jenom vám chci říct, že jsem trochu vemenem, tím, že jsem si zapomněl před koncertem nasadit pokruh na kytaru. Ona je tu níž trochu trálu a ten člověk je nejím zítek. Strašně rychlý pohyb, nikdo z vás si ho nevšiml. Studoval jsem to až v daleké Číně. Jakože jak tam zkouším, no. Poslední refrén na... Poslední refrén, já to ještě nevím, na to není ten rozhodná, víš, ten taky neprofesionální. To nevadí, to nepoznají.